Prague Panthers zahájili v neděli 25. března na stadionu Slavie novou sezónu. Na pražské půdě se setkali s týmem Danube Dragons z Vídně. Prohráli jsme 37-33, i když jsme měli po prvním poločase našlápnuto na vítězství, tak oni jsou tak zkušený a dobrý tým, že dokázali změnit spoustu věcí a ve druhém poločase nás přehráli a prohráli jsme o 4 body. Chyby byly podle mě na naší straně, že jsme dělali zbytečně chyby individuální, že přestože oni změnili spoustu věcí, tak my jsme na to nedokázali zareagovat. Byla to naše chyba. I když první letošní utkání Panterům nevyšlo, začínající sezóna bude podle jejich lídra úspěšná. My jsme posílili o 2 Američany, quarterbacka a runningbacka a máme hodně mladých kluků, který se perfektně zapracovali do týmu, takže si myslím, že by se mohli být úspěšnější než loni. Hrajeme v podstatě s každým tím rakouským týmem dvakrát, jednou doma a venku. Hned příští neděli hrajeme tady proti Innsbrucku, který je velice silný. Ale stát se může cokoliv. A zároveň tady bude Česká liga, kde musíme platit porážku pražským Black Hawks, který nás porazili v finále o 1 bod. Takže si myslím, že ta sezona bude velice zajímavá. Ať se podívej diváci na stránky a zajdou se podívat, protože je to zábava.